Vítko přijel po druhém kole na turnaji ve Slovenské Lupši, kdy podlehl Ivanovi Košecovi po více než 3 hodinách po setech 6-4, 3-6 a 5-7. Vítko, tak jaký to byl zápas? Zápas hodně náročný. Hráli jsme prostě pouze jenom výměny, vůbec to nebylo nějak o servise, o ničem, prostě se pořád hrali výměny. Ivan je tím známý, neskazí balón a prostě se musí přes výměny, prostě se musí přes tak dlouhý zápas, když to člověk neumí ještě tak nějak zabít, třeba jako já. S tím, že jsme měli oba dva podobný styl, takže to potom dopadlo, takže jsme hráli přes 3 hodiny a bohužel se špatným koncem. Když teď půjdu úplně od začátku, tak v prvním setu se vám povedla úplně neuvěřitelná otočka z 1-4 na 6-4. Tak co se tam dělo, co jste změnil ve své hře? Tak já jsem nezačal dobře, nezačal jsem tak, jak jsem chtěl, co jsem věděl, co mám hrát. Tam Ivan jako neudělal ani jednu chybu, já jsem se zbytečně breaknul sám. A potom, jak říkám, no, začal jsem hrát více pečlivěji a otočil jsem to na 6-4. A jako byl jsem na koni, no, ale Ivan potom taky hrál výborně a on to taky nevzdal, takže jsem věděl, že nemám nic vyhráno, ale on potom v tom druhém setu zahrál dobře, kdy do toho začal více chodit a trošku se ten obraz hry změnil, ale jak říkám, pořád to bylo nahoru dolů a vyrovnaný zápas. V tom druhém setu už si Ivan Košec vedení nenechal vzít, hlídal si ho, nakonec vyhrál 6-3. Vzpomínáte si tam na nějaký míček, který vás asi nejvíc mrzí, třeba který nejvíc ovlivnil průběh toho setu? Tak jako úplně nevím, který míček to ovlivnil. Tam samozřejmě jsem měl ten začátek toho druhého setu asi zahrát trošku líp, něco jiného, trošku to zase více podržet. Ale jak říkám, on tam zahrál dobře, začal hrát aktivně z toho forehandu, ale měl jsem mu to tlačit prostě pořád víc a víc do toho backhandu, tak jak jsem měl a jak jsem se to teda snažil hrát, ale v tu chvíli se mi to tak nějak nedařilo a on si udělal dobrý náskok a který už potom dohrál na 6-3. Když se teď úplně podrobně rozeberu ten třetí set, tak tam jste měl vlastně 2-0 k dobrý break, ale super si hned zpátky ten game vzal. Tak jak se tam vyvíjelo? No, tam si myslím, že je prostě největší chyba. Já jsem si udělal na začátku třetího setu dobrý náskok, měl jsem 2-0, 3-1, ale bohužel ani jednou si nedokážu podržet servis, což je prostě tady na této úrovni už chyba. Ivan jako taky výborně returnoval, všechno se hrálo přes výměny, ale prostě tam si ten servis musím nějak podržet, něčím si pomoct, nějakým bodem, což jsem si prostě nepomohl a dokud tohle to nezlepším, tak jako tak se budu takhle tahat, no a je to škoda, že jsem to tam nepodržel aspoň jeden game, protože potom přišly nový balony a ty servisy bychom si, nebo uhrávali jsme si jasněji a uhrávali jsme si je, takže tam si myslím, že bych to asi dohrál. Rozhodující chvíle přišla asi za stavu 5-5, když jste si neudržel vlastní servis, tak co tam bylo špatně? Tak co tam bylo špatně, no už jsem chytnul křeče, už jsem od stavu 4-4. Nevím, už to bylo jako i na hraně, jako pořád jsem bojoval, fyzicky jsem na tom byl dobře, ale prostě ty křeče tam občas přišly, že mě to trošku limitovalo v těch výměnách, ale prostě jsem pořád bojoval, měl jsem tam 30-0, Ivan trošku štěstíčko, zahrál tam jedno prase, pak tam jako 5 cm před lineu zahrál dobrý forehand, takže jako škoda tohohle gemu, kdybych to podržel, tak si myslím, že bych to ještě možná nějak urval prostě silou vůle a ale bohužel ano. Za stavu 5-6 měl soupeř už 40-15, vlastně 2 matchboly. Vám se ale podařilo výsledek zvrátit, dokonce jste se dopracoval k breakballu. Tam je asi škoda, že tam nepadlo. Tak kdybyste nějak tu situaci měl popsat? Jo, tak tam jsem měl 15-40, já už jsem byl teda úplně na dně jako fyzicky, tam jsem prostě chytal křeče fakt při každé výměně. A on mi pomohl deblem, pak jsem šel nějak jako dobře na síť, zahrál jsem vítězný volej. Tím jsem si pomohl zhoda, už se to trošku vyvíjelo lépe. Dostal jsem se k breakballu, bohužel jsem trefil return kicksem a pak jsem teda ještě otočil 2 matchboly, ale vždycky na tu zhodu. Potom se hrála výměna, Ivan třeba zahrál fakt výborně a jako nebylo to prostě snadný a pan už to potom dohrál. Dneska byla zjistě měla z jardu pospíšnou pikat 4, tam byste byl, ale asi radši, kdyby se to hrálo zítra, že? Tak asi bych byl radši, no, myslím, že přibližně třeba 6 hodin,
já si nechám co nejdelší pauzu a uvidím, jestli se to odehraje dneska nebo ne, jestli třeba začnem, ale myslím si, že to dneska určitě nedohrajeme. Děkuju za rozhovor a přeju hodně štěstí. Díky.